Takže čau čau čau, zdraví vás Royce Mikey při dnešním dílu Call of Duty. Takže my už jsme hráli tady to, což ještě já jsem to přetáčím, takže down the rabbit hole. Doufám, že to nebude fail jako tady, tam jsem byl strašně sprostej a asi jsem to ani nevypípal, protože já nevím. Jak se mi do toho nechce, fakt jsem tam toho řekl strašně moc a vypípat to není, je to jen tak jednoduchý. Ale já doufám, že to nějakým způsobem přežijete, že jsem byl v jednom díle sprostej a nevypípl jsem to. Takže, tady budeme v dole. Na diamanty, myslím. Diamond mine, jo, takže na diamanty. A bude to zase střílení jako prasátko. Takže doufám, že to zase nebudeme failit, teda já to nebudu failit a nebudu to ani zbytečně to. Jak bych to pojmenoval? Špatně, prostě abych to zase nefailil jako minulý díl. Jak mě tam střílení, tak mě to ani nějak moc nejde. Doprd, já jsem se lekl, já jsem spadnul. Kráso, co to mám jako druhý, no to je lepší. Čus bro, jsi mrtvej. Už tam je mlha. Počkej, neklepej se. Mám po nich vystřelit. Co? Čus, Price. Vlastně tady jsme spolu, ty co jsme byli předtím. A Price, počkej, tady Grinch, Trak, Sandman, McCoin, takže já hraju za Juryho. Že jo, já jsem se nekoukal. Počkat, musíme vždycky vyskočit, než to spadne, tak se má vyskočit. To jsem někde četl. Ne, vlastně blbost, Meatbuster to vlastně, ne. Ale on umřel, ale ten není náš, takže to je. Ne, tady umřel, wow. Počkejte, borci, hned jdu na vás. Ale konečně nějaká normální zbraň, ne, jako v tom minulém díle. Mrtvej, ještě někdo někde, pojďte hoši. Tak, krása, ou, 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 ou. Radši nebudu házet oslepovák, nebo bych taky mohl klidně přijít o oči. Tak. Ten laser je pro. A pardon, mě sedí nos. Dobrý. Ještě jste teplý furt, jo? Tak, jdeme. OK, kde sable. Ou, lak. Lak, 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 lak. Jdem dál. Uhni. A to je krása. Ještě jsem neumřel, ale nechci to zakřiknout. Zab ho, zab ho. Mně se nějak hýbl mikrofon. Tyhle ty Sandmane, ty mi tou prdelí pořád překážíš někde, ale všude mi překáží. Zadkem, pardon. Ne. Oh. Tady se designéři překonali. Ne, jako v mapě dom, jestli to znáte. Je tam vlastně nahoře na tom, na tý liště dali. Tam ten železný práh, takže tam není vidět. Nikoho nevidím. Dammit, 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 dammit. OK, nevadí. Já se asi nasadím tu noční vizi, abych viděl i... Vlastně tam byla mrtvola, tak je to jedna, abych to stejně neviděl. Počkej, já jdu hořejškem, on to vypadá líp. Jdu s Trakem a s Grinchem, no ať to je vyvážený dole Price. Tak, mrtvý, ou, ou. Nažerte se. Hej, děláš si ze mě srandu. Nažerte se. Tyhle, oni se tam, co to bylo? To jsou nějaký hustý, ne? Můj vkus. Dammit, dammit. Tam už zase někdo jde? Ne. Jo, ne. Nažer se. Jsem vlastně jako... Jo, to je hrozná zbraň. Je mi to jasný. Je mi hned jasný, proč je první. Tak. Tady ta zbraň v singlu je dokonalá.
Ale mulťáku je fakt příšerná, co si budem povídat. Mrtvej. To je trakenzí. Demit. Mrtvej. A to v rychlosti prospíduju. Já se kouknu po Intelu. Ten vy nevedete, OK. Jdeme. Počkej, follow. Dammit. Nevím, kudy mám jít, tady je to prázdný, tady už se diamanty vytěžily. Pomáhej mi trošičku. Prosím. Sandman. No, my se sice neznáme, ale trošku pomoct bys mi mohl. Já se to tam vlastně vyčistil, takže tam se ani nemusím dívat. No tak. Uhni! Kriste pane, vy jste nesmrtelný na rozdíl ode mě. Už jste všichni? Doufám, že jo. Co to máš? Jo, tak to se nechám líbit. Přesně tak. Ten drak se s tím nemazlí. Vůbec to nevypadá jako, že do to... Jo, tam byl... Jo, jasný. Počkej, tady máme... Jo, bitch, please. Krása, ale mně se to laguje, takže já se přejdu zase na tady tu. Nemáte Intel na záchodě? Co, hoši? No tak, někdo? Tamhle. Down the rabbit hole, počkat. Jo, vy jste tak málo pro, že vy jste nešli tudy, OK. Je nějaký židle, počkej, to je špatně. To jsou naši, sorry. Ou. Děkuju. Jdeme dál. Tady je to zanubovaný, tam se nedostanu. Kam chci? Intel není, ahoj, hledat nebudu, nemám na to teďka náladu. Jdeme dál, tam Intel není, jenom tak zlehka juknem. Tady taky nic. O, Amok. Krása. Tady máme A-key. Nechápu, proč mě to osvítilo. Vy jste hustý, vy jste je zabili, no nezabili, no dobře. Nebudu z nich dělat, ty fogo, oni se s tím fakt nemazlí. Uhni, blbče. Follow. Já si chtěl hodně, ne, bych follow. A už nějaký borci tu letí. Vampír 4, Vampír 6. Proč neletí přesně v pořadí číselně? Čeká to, aby to nebylo slyšet v tom mikrofonu 350 tisíc krát. Když ono to vlastně běží najednou, tam je okamžitý režim, takže by to neměl být problém, ale stejně to radši stlumím. Protože jak jsem už říkal v tom předchozí epizodě, tak se mi podělal se mi sluchátka, takže mi nepřehrává jeden ten, nevím, ten jako ten, jedna strana těch sluchátek prostě nepřehrává, no. Tak. Co to bylo? Já se nesoustředím vůbec, já vám tady k tomu vykládám a nesoustředím se. Vůbec ten cvičuje zase něco, au. Jo, já mám vlastně predátora. Good hit, jenom good, jo. Dalšího? Ještě ne. Ještě se nabíjí. Další, počkej, a se zase vystříme z kopítka. Řekneš mi něco o tom, koho jsem to všechno střefil? OK, tak ne, no, jsem jenom chtěl vidět, tak. A dál, další. Takže si dáme dalšího predátora. Nazdar. Multip, OK, tam někdo byl, už asi není. Mrtvej. Hej. No tak, jsi trošku nesmrtelný, ne? Nepřijde ti.
jo. Multiple targets, a tady. To bylo do roury, krása, úplně úžasný. Ou, a se protáhnu. Vidíš, ten mikrofon je furt na jednom místě a není na žádném stojanu nebo tak, takže... Čus bro. Takže mě už toho trošičku chytají záda. Mám dalšího. Epická písnička, takže jdeme dál. No, nice work. Ještě si pamatuju na dvojku, to bylo stále. Nice work, Gamlet. Někdo... Vždyť tu nikdo není. No, třeba. O, tady jsem to trošku provětral, ale stejně to vypadá, že to tu je docela v pohodě. O, dobře, není, věřím. Není to v pohodě, nechte mě. O, oh, krása. Multiple KIS. Aha, tady nic, počkat. Au! Odkáď, noob. Počkej, R online. Mě se kdy ten nos strašně. Mně věka dochází, že jsem vlastně nebyl nemocný ještě. Takže jste vlastně ještě ani nepřišli o to, že bych někdy to byl, nebo že bych... Au, ty kráso. Další paráda. Proč jsem tady to neměl v předchozí misi? Vůbec jsem nemusel být prostý zbytečný. Good hit, to byl jeden, jasně. Byl by to bylo hits jinak, že jo. Ale nebudeme tu rozbírat angličtinu, že ano. Jo, tady už vlastně vypnutý ten predátor, tu už musím ručně, ne? Já se kouknu. Ach, není, nebudu. Krásný okýnko. To je trak. Ne, schovat se. Not again. Tak, mrtvej. Fakt koukám, že jsou někdy mise, kde mi to jde, někdy kde mi to nejde a taky záleží na tom, jak jsem na toto. Takže to předchozí mise to mi fakt nešlo. Protože jsem se nějak moc nekryl a bylo to poznat. Obzvlášť na tom, jak jsem byl zprostej. Já to vypípavat nebudu asi nejspíš, protože mi se to nějakým způsobem moc nechce. Kudy, tudy. OK. Už nemůžeme zpátek. Mrknu po Intelu, není. Ah, pardon, ale mi strašně sedí ten nos. Ahoj. Breach. No, tak breš, no, dobrý. Tak, teď to zase budu dělat 30krát. Aha, on tu nikdo není. Dobrý, no, fail. OK, teď někdo přišel. Price se vyzná. Ještě to chce, je v pohodě. Dechá. Mosi asi je živá, že? Mrtvý. Tak, nazdar. Tomhle asi ten Mr. President. No tak, ale hoši, když na mě střílí, když na mě střílí 10, tak jako to není trošičku fér, ne? Dammit. Tak, trošku to provětráme. Ty jsi Grinch, že jo? Ty jsi jak z té pohádky. Taky nic moc. Tohle je šílenci jste, ne? Trošku. Vy toho prezidenta vážně chcete? Polezete dolů. Tak jo, jdeme dál. Uhni. Ach jo. Tady to vypadá na Intel. Co? Tak ne, no, jsem to jenom zkusil.
Jdeme dál. Počkej, oni ho nesli rovně. Jo, my si to zkrátíme. Paráda, jdeme. Jdeme, boys. Proč nemůžu taky? Trošku frajer na jednou rukou. Nepřijdeš tím, že jsi nějaký hodně velký frajer. Ty kráso, jestli se s tím fakt nemazlíte, co, hoši. Tady to takový nějaký moc všechno najednou. Proč nemám noční vidění? Co jsem ještě měl před chvílí? Tak. Fakt šílenc, v ní střílí RPGčko do pěchoty, to jsem ještě neviděl. To není fair play, hoši, to není fair play. Myslím, že ono není fair play to, že moji jsou idioti, že tady jsem sám. Ale to je jedno. Damn it. Hej, po tobě jsem střílel, já to viděl. Mrtvej, tamhle jste mě štve, takže je mrtvej. Střílíte opravdu pěkně, ale ničemu. Řemy jsou nesmrtelný. No. Tyhle, ty seš úplně troll. Schovatí se, prosím. Tamhle to nějak střílí, ale nevím, proč tamhle střílí, tam nikdo není. Ahoj. Ty kráso, tam je kulomet. Dobrý. Ježíš, sorry, Sandman. Uhni, prajzy, pro boha. Jo, dobrý, soup umřel, nemusíš mě objímat. Já jenom zlehka kouknu tady. Tady nic není, tak ne. Já to vezmu kolem, protože přeci jenom nechci být na otevřeném prostranství. Něco o Nikolajovi. Nikolaj je frajer. Stejně to berem horem, já to vím, že to berem horem. Dobrý nic, dobrý stačí. Takže jo, tady ten branch. Tyjo, fakt má to vybavení úplně předem připravený, co? Protože já jsem vždycky vepředu. Co kdybych... Prezentám... Ježíš, jo, nám překáží. Ještě jednou, samozřejmě my nechceme zabít prezidenta. My jsme z Velké Británie a z Anglie, ale my ho nechceme zabít. Uhni, co se mě objímal. Viděli jste to, mě má objímal. Počkat, co to bylo? Oni v Rusku znají doly na diamanty? Ne, vtip. Počkej, já se vezmu tohle, to je silnější. Tady to si přebiju. To jim dá jednu a je po nich. Hele, koukejte, jak budu rychlej. Ani nebudou vědět, jo. 3, 2, 1. Dobrý. Rychle, Sentex. Teda asi to je Sentex. No nevím, no jestli to je tak silný. A zdar. Hele, ty jsi ho trefil? Zbiju tě? Ne. Mr. President žije. Oh shit. Mrknem po Intelu. On tady takhle strapně schovaný. Tak pojďte, hoši, pojďte. Tak, krása. Som vyčistil. To se snad ani nezne to, ne, že jo? Nemají šanci. Řekl bych, že to je až nuda. Dobře, věřím vám. Jste frajeři. Tak mě nechte aspoň jednou vyhrát. No, tyhle, proč to musí sebou tak vyklad? Na... Tak, mrtvej. Tamhle někdo se hejbe. Prospintujem to. Tohle se snad přeskočíš, ne? Ne, jo. Pak promiň, že seš noob. Mrtvej. Tak. Trak? Nějaký rychlý, ne? Nepřijde. To si ze mě děláte srandu. Ach jo.
Nevadí, nevadí. Je to jedna z... To si... Děláte si ze mě prdel? To je... No, normálně to je fakt jediné, co můžu říct. Normálně tady to Call of Duty, na to se nedívejte, to není pro mladší normálně. Já jsem tady strašně sprostej. Good. Ty jsi nějaký mrtvej? O, oh, měl dezerta. Taky vytrest, hostin. Je to jenom tohle. Nevím, tohle je takový na dálku spíš. Intel už je sebraný víceméně, mně se to laguje. Už jsem dneska nahrával víc než dost. Takže tím to taky možná je. OK, no tak nic, no tak jsem to jenom zkusil. Jen jsem to zkusil, hned jsem mrtvej. Kde to je? Tady takhle někde, že jo? Jsem vychytal. Přesně tak. Prostě se do toho koukli, nekoukejte se do toho, ne. No ti to vezmu ručo, protože já tomu moc nevěřím. Ten kulomet není vůbec nějakým způsobem chráněný, já jsem tam celý odhalený, takže nic moc. Lol, to chtěl vyhodit a ono tomu to bouchlo v ruce. Hej. No. Proč to se musí tak vrtět se furt něco. Já pak nemůžu pořádně zamířit a zabít je RPGčko. OK. Řekli jste si o to. Ne, granát. Mrs. President. Ová. Já nemám víc. OK. Dobrý, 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 klid hoši, klid. Kdyby se to aspoň uložilo trošičku dál. Ale ne, já musím zase jak odznova tady ten branch. Mě to nebaví prostě. Kdyby mu to netrvalo půl roku, že jo. Vidíte to, oni jsou ještě tamhle daleko. Když já myslím, že to dělám jenom já sám vlastně. Třeba se neotočím. No, aspoň že se trošku zapojujou. A se to sebou hází. Šílený, tyhle. Ještě kdyby se to tak nelagovalo, jo. No, tady to sebou aspoň tolik nehází, no. Je to docela silný. Že oni vlastně nemají žádnej to, nulový odpor vlastně. Takže dobrý. Mrtvej. Komunisti jsou mrtví. Granát, OK, věřím vám. Věřím vám, dobrý, máte granát, jste hustý. Počkat, oni střelí odněkať, že jo? Jo, oni jdou vždycky opačnou stranu, než jdu já. Jasný, nuda. OK, pokračujem. Kde seš ty nube? Tamhle. Je mrtvej, počkej, jen takhle tam jenom trošku profařím ten život. Tak, mrtvej. OK, OK, skryj se. Protect, já bych rád protect, ale já jsem půl kilometru od něj. Já těžko budu dělat protect, když jsem od něj 3 kilometry. O, kdybyste minuli sniperku, tak to je jiná. Že? Dobrý, dobrý, věřím vám, věřím vám. Jak jsem se tady odstnul? Nebyl jsem nahoru tam? Teda tam vlastně, tam byl. To je divný. Je vás hodně, řekl bych. Chudák Sandman. Já nikoho nevidím, takže je to úplně jedno.
to je smutný. Kdyby mě to takhle vůbec neujíždilo, mě to nějak ujíždí, co to je? Proč mi to tak ujíždí? To je divný. To je smutný, já se nad tím moc zamýšlím. Oh, prezident mi pomohl. Frajer. Všechno kvůli prezidentovi. Ty krásu, jich tam jde hodně. Abych vám pomohl, už nemám ani granáty. Chudák Sandman. Chudák. Zahránili jsme prezident. Co z toho máme? Jasný, zachránili jsme ho, ale ještě furt jsme jakoby ukončili válku. Tady nám projíždí nějak těma. Ale tady to už je teda konec mise. Takže já se s váma loučím a v příštím díle čau.